Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Zec dalším dílem z Resource of Conquest a my tady máme prekární situaci, protože tam mě tady narazil věž, to je ten, co jsme porazili nahoře předtím, před X-koli. A má doplněnou armádu a ta armáda je docela silná, hodně krys, přes 150 krys, řekněme, toxikologové, což nevím úplně, co to je za jednotku, a Aurelian Scholars. Mně by se strašně líbilo, kdyby se jim podařilo nějak do tohohle okýnka nacpat ikonky těch vojáků, těch nepřátel, těch jednotek. Protože podle těch jmen já moc nevím. Podle ikonek je to snaží se orientovat. Tak jo, tak my se vrátíme zpátky asi se vším. A 3 Ember, výborně. To je takový důl na Ember, no, v podstatě. Slabší, ale je. Tak já se stáhnu, bohužel můj výpad na tohle malou osadu asi nebude mít žádný úspěch, ale víte, co bychom mohli udělat? Tohle upgradeovat. Jo, to Glimmer Weave vlastně, já jsem utratil za tu věž, no to nevadí, tak aspoň získáme tu... udržíme si tu osadu možná. Pojďme naverbovat, co se dá, což znamená hyeny, 8 hyen. A... možná další pikeníry asi bych dal, co? Já nevím, já moc nemusím tyhle, oni mají sice schopnost, oni dávají 5 iniciativu, ale to je mi k ničemu upřímně. Já to nepotřebuju, když mám vlastní iniciativu. Víte co? Jo, já můžu vzít z obrany nějaký vojáky ještě. Já můžu upgradeovat město. Yes, ok. Počkejte, takže prvé. Tak. 4 pikiny, 4 ty. Tak si vezmeme další tyhle z ty joudy. Dáme sem všechny. Tak, do obrany jsou stejně lepší střelci. A tahle obrana tady stojí relativně za prd. Tebe dáme do háje. Tohle město upgradeneme. Máme nový slot a postavíme shop. Skoro se to rýmuje všechno. Tak jo. Ty se můžeš hejbat? Ty se můžeš hejbat, ty se můžeš hejbat. Tyjo, ta má pohybu, to je paráda. A teďka vlastně s ním, furt je to worthy. I když jsme přidali 12 pikiny, já potřebuji upgradeovat. Za 2 kola. OK. Počkáme tady. Au, fialovej se sem rozhodl. Zautočil, OK, challenging. On má střelce, no to je problém. Tak dáme manuál a uvidíme. Víte co? Já tyhle z ty joudy stáhnu, ale... oni nepotřebují být tak vystrčený. My máme větší dostřel teďka s těma mušketýrama. Balista může střílet, já budu střílet na ty... lučišníky. On má upgradeovaný lučišníky. Já nemám nic upgradeovaný, já potřebuji upgradeovat. My můžeme zůstat tady na tomhle políčku. Na nás dostřelí teda, ale... dobrý, toho uchneme. Ty musíš přebíjet, ty musíš přebíjet, ty bys ho mohl uchnout a nemůže vracet útok. OK, to je škoda. Ty střelci nás zarazej. Ty střelci jsou moc silný. On hraje hnedka potom, by bylo blbý. Tak ho zabijeme. Hold, se nedá nic dělat. Au. Že se pohybuje, to je takový zvláštní. No ale stejně nás sejmul. Tady hold. Nemáme. Nevýhoda těchto pikenýrů, když to teďka tak o tom přemýšlím, je, že oni se vlastně nedostanou na blízko k tomu nepříteli. A já můžu vlastně teoreticky. Počkej, můžu pak útočit? To je zvláštní. Vyzkoušíme, protože tohle jsem stejně prohrál. Jo, oni se nedostanou na blízko k tomu střelci a nezamezí tomu střelci střílet, což je jeho silnější útok. No,
OK. Byli jsme poraženi, sakra, jsem myslel, že to dokážeme, ale nedokázali jsme to. Jsem tak nějak doufal, že on bude mít. Mně nedošlo, že bude mít ty vylepšený. Ale udělali jsme ztráty solidní asi, ale malý. On mi to tady ještě dosebral, tady já jdu pozdě, no. To je špatný. Teď tam mě útočí ze dvou stran. A to je velký špatný. S tebou já si zajedu, já tady si naverbuju jednotky. Tyhle z ty joudy. A to je asi tak všechno. A půjdeme asi nahoru. A s tebou... Ten je easy a ten je stále worthy asi, že jo. Já potřebuji jedno kolo, jenže on mi to zabere, takže jak to uděláme? Asi zabijem to. Když zabiju tohle, tak se oslabím. Já můžu upgradeovat aspoň tohle, ale to je... Tyjo, tak risknout to a počkat jedno kolo, abych měl 4 Glimmer Weave a upgradeoval tohle a tím upgradeoval 2 jednotky. Což je velmi nepravděpodobný, protože s největší pravděpodobností mi to zabere ten dům, takže to stejně nebudu mít to Glimmer Weave. A nebo se na to vykašlat, neriskovat to a rovnou upgradeovat aspoň ty hyeny. Dáme aspoň ty hyeny, protože mi to stejně zabere. Dáme hyeny a zautočíme na něho? Dává to smysl? Lepší by bylo zautočit hnedka na toho silnějšího, že jo? Já na něj dojedu. Já k němu dojedu, ale... Tak jo, vylepšíme ty hyeny. Upgradeneme je. Tak. Můžu jít tudy, má spíš? Medium. To je lepší než worthy. Ten si to měl možná uložit asi. Já přijdu o většinu armády tady pravděpodobně. Ach jo. On je kouzelník asi pravděpodobně. Bude mít hodně kouzla, já nemám vůbec žádný kouzla. Jajajaj, to bude bolet, to bude bolet, to nebude hezký, uvidíme. Střelci, to je hnus. A tohle taky střelec, myslím, že ne. She returns. Jo, ten je pěkně hnusný střelec. Takže, mý střelci si musí poradit prvé s těma krysákama. Hyeny by mohly zabít... Co ona má za... ona má počkat kolo, hyena. OK. Počkej, a teďka co to znamená? Jestli bude čekat tohle kolo, protože já když půjdu sem, tak se přiblížím víc k těm střelcům a oni mě budou moc víc zranit. No, teoreticky ne, ale takhle se budu muset pohnout, aby na mě zautočili vůbec. Tak by mě zajímalo, jestli to přesune na konec toho kola, anebo jestli fakt nic nedělá, ale jaký to má význam oproti ukončení kola, tak schválně. A, nakonec, to dává větší smysl, ano. Jo, půjdeme sem nahoru, protože tady máme výhodu v útoku. Já jsem nechtěl útočit na tohle, ale to se nedá asi nic dělat. Možná se posuneme jenom o trošičku. Ty krysy mě stejně dojdou teďka. Tahle mě nedojde. Tak se přesuneme sem. Au. Au. Pravděpodobně lepší zabije ty střelce, ale ty krysy hrajou první. Ale ty střelce by bylo lepší zabít, ty bláho. Oni mají větší asi damage taky, že jo. 2 až 3 oproti 2 až 4. Ne, o moc. Jenže na ty hyeny se sjedou v obě ty krysy. Tady je těžší odhadovat nebo počítat, propočítávat ten útok vlastně. V Heroesech to máte mnohem jednodušší, protože tam těch modifikátorů toho poškození a útoku a všeho není tolik, takže ten výpočet je jednodušší, o kolik přijdete. Tady těch variabilních
hodnot tolik, že mi přijde, že to není tak jednoduchý. Protože kolik Krisa má damage 2 až 3, řekněme 3, plus 1, plus 2 damage má ještě ke všemu, takže řekněme 5 damage a je jich 37, takže to je 150, 185 a my máme 30 krát 17, už se mi to nechce počítat, že bych si musel vzít kalkulačku. Zautočím na ty střelce. Já vlastně ne, já on probíhá tím, ok, tak nic, tak. Dobrý. Momentum jsme získali, to bylo důležitý. Ok, moji střelci bohužel hrát nemohou. Pravděpodobně... Na koho to dáme obranu zvednutou? Teď hrajou všichni moji. Pak střílej střelci. Dáme to na hyény. Střelci nic, hyena půjde zabít tohohle šmejda. Střelec nic. Obrana. Tebe nečeká sice protiútok, ale čeká tě střela nejspíš. Teď já nevím, jestli spíš jít blíž asi. Já nemůžu, já jsem v dosahu. OK, tak zautočíme takhle. OK. Ty můžeš zabít tohle. Momentum. Výborně. Oh! Co to bylo? Tyfo, OK. To je hnusný kouzelník. Já teda schytám ten jeden útok od něho, ale za půjdu sem, abych je zabil. Tím získáme momentum. A teď teoreticky bychom měli být schopni... už to dohrát, že jo? Takže tebe zastřelím. Další momentum. Tebe kuchnu. Fuj, velký ztráty, ale naštěstí vítězství teda. Ty kráso, to kouzlo tamto, co to bylo, ten obrovský výbuch. Brutální ztráty. Ale ubránili jsme se. Vezmeme si... Tyjo, já nevím, jestli iniciativu vzít, anebo... Mně se líbí, když... ten protivník nehraje úplně se všema jednotkama jako první, ale když ani vy nehrajete se všema jednotkama úplně jako první. Takže je to tak jako promixovaný. Dáme si command, asi zvedneme. Ten wood, to dřevo, já mám dřevo dobrý, to je v pohodě. No a teď musíme ještě porazit tohohle šmejda, ale to bych chtěl asi nějak skonsolidovat jednotky možná. Můžeme se pohnout někam, můžeme se pohnout sem, uvidíme. Jo, a můj další hrdina je mrtev. On mi může zautočit na město asi, ale tady je obrana nějaká. Já můžeme upgradeovat hyény. A můžeme... Jo, naverbovat ještě ty dvě hyény, tohle. Upgradeovat hyény, výborně. Spojit je, tak máme střelce. Jo, to by teoreticky... To teoreticky on zautočí asi, ale uvidíme. Ano, on útočí. To sebevražda. Nic, já to zabojuju, alespoň se podívám, co všechno má. Jsem myslel, že ho to možná odradil, ale ono to neodradilo. Ale no, ten počítač neodrazují ani čistě sebevražedné útoky. Wow, easy počítač upgradeoval. To se mi ještě nestalo upřímně. To jsem ještě neměl. No, nemá smysl vyčkávat, protože on hraje jako... první. Na, slepota? No, na tohle kolo je to jedno, protože stejně nemůžu. Wow. Jo, ještě v komentářích vlastně bylo Battlelog of Options. Gameplay, Battlelog, Auto Hide, Always Show, OK, Continue Game, tohle to. No jo, to je skvělý, ale to sice se z toho stejně nedozvím, co to bylo se slanou za kouzla. A navíc je to tak stupidně vidět, vzhledem tomu, že to je fialový, že to nepřečtu. Uncut. OK, to by bylo škoda, že by bylo dobrý, když najdete myští na ten text, by sám zobrazili ty informace o tom, no, ale což.
OK, tím jsme asi už prohráli. Ano. Tak. Město dobyto, tak uvidíme, co udělá. Asi ho nebude konvertovat, pravděpodobně ho bude okupovat nebo srovná se zemí. Srovná se zemí, OK. Ale to vyžaduje... Jo, počkej, on tam nemusí být. Aha, jo, jo. Ale každý dvě kola... Jo, jo, každý dvě kola... Jo, takhle, já jsem to blbě pochopil, když jsme se bavili v komentářích. On nemusí být v tom sídle pro srovnání se zemí. Ale když já to nechám dvě kola a deal, takhle, tak za každý dvě kola se mi zbourá budova, nebo jak to je, něco takového. Takže pojďme ho zabít. Já už to dám asi quick battle. Našli jsme kost, výborně, tak. Bohužel nemáme žádný jednotky, které můžeme verbovat, to je šmůla, naše armáda je teďka dost pocuchaná, tyjo. A nemám ani moc peněz. Jaký problém. A tohle konvertuje, fuck. To je za nula kol? Jo, příští kol je to konvertovaný. Ajajajajaj. Já bych s tímhle to byl schopen dobít, ale tady je další armáda. Jo, počkej, s tímhle jsem to schopen dobít. Co kecám? Tak, quick battle. Výborně, dáme ti řád. To bude naše kouzelnice, jestli se s ní někdy dostanu do nějakého boje. Nezabral mi žádný ty tady, žádný... Já to už nedojdu. Žádný doly. To je fajn. Dobrá. A s tebou co? Víte co? Víš co s tebou? Guard Tower, to je docela levný a umožní mi to tam verbovat vojáky automaticky. Já teďka potřebuji ale hodně vojáků, já nemám vůbec. Nech mi moje Glimmer Reef, ty šmejdej, ten červenej. OK, fuck. A nikdy ne... Já to snad nikdy ne to. Já to snad nikdy... A vezme mi tohohle joudu. Easy, porazíme ho. Já to snad nikdy nedostavím. Neupgraduju. Tak. Dáme scouting lepší. 4 rádius. Tak uvidíme, jestli na třetí úrovni mi to zvedne. Jestli mi to zvedne. Jestli to přidá nějaký další bonus tam. Tak. Jedno kolo musíme, dvě kola ještě musím počkat, dobrá. Co s tebou? Ty pojď sem, jo, přijde ten pohyb jsem chtěl vlastně, OK. Tady nic, tady si nebyl. Ty jo, 7. level. Essence Burst! Na začátku bitvy Essence Burst dá svému nositeli 2 od každého. OK, to je super. Tady trošku objedeme, uvidíme. No. Ty jsi taky už hotová. Já jsem přišel o všechno, ona už má jenom hyeny. To byla náročná bitva, tyjo. Ano, už má jenom hyeny. Ještě jedno kolo potřebuju. A pak potřebuju spoustu peněz, protože ten upgrade je drahý jako svině. Jo, teď mi to tady verbuje, ta věž automaticky verbuje jednotky do určitého počtu jenom bohužel a další upgrade mi tady dá balistu. Nevím, jak získáte tohle, možná při upgradeu na 5. úroveň se to dá ještě nějak upgradeovat, co já vím, to jsem ještě nepoštěstilo. Tak, zabereme mu všechno, co jde a odjedeme. Na nějaký kolo mi to přidá docela dost penízků. Ty můžeš sice chodit, ale to je mi asi předplatný. Čtvrté kolo, to znamená upgrade konečně mého milovaného. Ne, další jouda, ty vole. Jo, ale už jsme to stihli, super. Takže upgrade, paráda. Naverbujem tyhle joudy, naverbujem tohle joudu. Všechno tohle z toho vyupgradujem, takže konečně máme lepší. Máme halapartníky a máme tohle lepší mušketýry, ale armádu máme fakt slabou. Jako tohle porazíme, ale já... Já nemám příliš naděje, asi.
Okej. Okay. Že bychom se podívali i sem. Už tady teda... Aha, dopočít bez pohybu. Já už to tady trošku jako... Riskuju. Už tam trošičku riskuju, ale což. Já ho můžu porazit, no. Má jenom Chrissy, to je dobrý. Dáme manuál. Někdy radši dávám ty manuál bitvy a někdy se mi nechce, tak tam hodím prostě automat. Okay. Aggression, wow. My dáme tohle, což nám dá iniciativu, což je absolutně k ničemu, protože já mám iniciativu s těmhle hrdinou, jo? Tak prostě tahle jednotka je pro mě taková absurdní. Můžeme zautočit a zabijeme jednu krysu, a tak aspoň zabijeme tu jednu krysu, no, dobrý. Výborně, tak aspoň něco. On dělá ty... a tak... Počkej, cože, co on má za vlastnost? Attack the first enemy that moves into your melee. Zautočí tam prvního nepřítele, který se dostane do tvého melee dosahu, do tvého dosahu boje zblízka. Cože sem. To je paráda, taková defenzní jednotka. Tyjo, to se mi nechce ale útočit. Víte co, uděláme to takhle. Sem a tohle. Tak. A on má, tenhle mušketýr má aim, což na jedno kolo bude mířit a dostane 3 dosah a 3 poškození ještě navíc, ale teďka se mi úplně nehodí, takže mi to pravděpodobně dorazíme už. Ano, krásně, bez ztrát. Myslím, že kdybych dal easy, kdyby dal auto battle, tak bychom měli ztráty, nevím, možná těžko říct. Dobrá, pojďme se vrátit zpátky, pojďme se podívat sem, co tady dělá ten Yoda. Tady je taky další menší settlement, takže small, menší settlement, menší osada. Menší settlement, small osada. Okay. Češtin. A to je všechno, co můžeme dělat. Teď já tady horko těžko teda ucpávám ty dírky, který tady teče ta vodička do té mý lodičky. Dáme quick battle, to dobijeme. A můžeme to konvertovat, jenže já jsem si teďka nevšim, jestli tam náhodou není někde hrdina nepřátelský. Tady je spousta věcí, já si říkám, jestli není lepší vzít ty věci všude okolo tady. Možná je, hlavně s tebou to tady zabereme a vypadneme. Protože tady jsem už strávil příliš mnoho času. To je jedna věc. Ale druhá věc. Proč mi hází kamera, mimochodem? Jo, okej, okay, už nic, dobrý. Mě házela kamera nikam jinam. Můžeme postavit zdi, což je hezký, ale já chci wieldra a to tebe zadarmo. Bez vojáků. No. Asi jo. Můžu já... Já asi můžu prohodit dát vojáky jemu. Nebo můžu prohodit i hrdiny. Schválně. Naverbujeme vojáky. A půjdeme sem. Nemůžu, okej. Okay. Tak půjdeme sem, pozbíráme ty věci. Dobrá. Doufám, že na mě nevyleze ten fialovej šmejt. Jo, fialovej. No fialovej i červený. No samozřejmě, že... Oh no. Já musím přestat s tímhle, s tím. A ty kola tam zůstávají. Já nemůžu vylézt z toho. Můžu dát race. A to nechci. Počkej, když dám race... Tak můžeme vylézt. Můžeme mu dát nějaký jednotky. To se mi nechce... A jo, počkej, takhle to dáme. Jo, samozřejmě. Ne, aha, my máme 30, OK. No, ale tohle je lepší teda, počkej, takhle je to lepší, jako ne, přece počítači, halo, počítači, takhle je to lepší, ne? Dobrá. No a můžeme jít rovnou na něho, ho sejmout. Ano. Ty jsi sice, ne, nejsi nahoře ani, ok, tak půjdeme takhle. Dáme manual battle, vidíme, jak to půjde. Neutočí na mě s nějakou extra velkou armádou, ale...
Ale i tak, tyhle jsou otravní. Ale jsou to střelci. Ono by se mohlo zdát veteránům z Heroesu nižší střelci, ale ne, ne, ne. Hele, teď dáme iniciativu, protože tím posuneme tohle joudu až dolů. Oh, neposuneme, OK. Tak nic. Jsem myslel, že jo. Tak, útok. Tady by bylo lepší, kdyby ten můj pikenýr stál tady, anebo tady, protože on pak může zautočit na oba na nás, myslím, že, ale... To... Hold. Nešlo. U hyen je strašně super, že oni mají, že jako první dávají protiútok. Ne, to posunul jenom trošku. To by se měl podívat na tu iniciativu, jak oni to mají. Ne, můžu dát ještě jednou, můžu dát ještě jednou. A dáme tohle. OK. Dobrá, iniciativa vládne bojišti. OK. To je hezký. To je paráda tohle z toho. Se ani nedostal, ani se chudák nedostal k boji. Tak. Ty mi zaber tohle. A pojď to change siege mode konvertovat. A, takže už se mi to nedrží na jednom kole, ale už jsou to dvě kola zase. Pojď tohle a já ti tam pak potřebuji strašně rychle ale vrátit. S tebou co? Tebou asi nic. Ty nemáš tohle, no nekecej. Jo, počkej, vojáci tady. Tady potřebuji taky upgradeovat, ale tady máme... Ne, můžu upgradeovat v tom hlavním městě, ne? To je takový kostrbatý. Ty, tady mám armádu. Oh my god. OK, paráda. No a ty musíš teda konvertovat. On ti tam vychytne nějaký, vychytá nějaký šmejt, ale já ti tam přijdu na pomoc. Možná. Ty, možná. Fialovej tady. A už je tady. A tady je další nějakej. A už to tady je. 35 až 100. No, to bychom teoreticky asi mohli dát. Ty hyeny mě teďka hodně pomáhají. Ale to dáme až příští epizodu zase, protože je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Songs of Conquest. A my se jako uvidíme zase někdy příště. Tak čau.